say, very physically demanding. Bylo strašný. To je náš konec. Máme trochu odložený start, protože ráno byla mlha, poměrně jako hustá. Tím, že pojedeme v 10:30, tak vlastně pojedeme přes oběd. A to je to nejhorší období, protože sluníčko je nahoře a nehází to žádný stíny. Nejsou vidět žádný duny, žádný díry, bude se to bořit. Takže nic moc, ale je to pro všechny stejný a bude to dneska zajímavý. Ale jsem nervózní jako ve prase, to ti řeknu na rovinu. Stage number 11 is here. The special stage will be all in sand and dunes and 276 kilometers long. Stage 11 today, it was really difficult. It was in the empty quarter. We had a very delayed start because of the fog this morning. I think today was I would say very physically demanding, so I'm quite very tired. A lot of camel grass in the dunes, so it was very bumpy. In the beginning I tried to push, but then because of the bumps it felt a little too risky and too dangerous, so then I took it more easy, so at the end I went a little slower. We finished in mostly one piece, so I'm glad it's the last day tomorrow. Duny za světlo jsou dobrý, ale ne v empty quarter. To bylo strašný, jsme si jeli dolů do té rokle a už nebyla cesta návratu. Tam bylo všude rozjížděný, hrozně všude byly trichtíře, ale hluboký jak prase, takže tam bychom bývali skončili, to bylo prostě každou chvíli skončit. Jednu vole větší než druhou. Zvládli jsme podle mě nejtěžší etapu pro nás tady na Dakaru, protože byla celá v dunách, v Rupalkali, největší poušti, čtvrté největší poušti. Kopali jsme jenom asi jednou. Nakonec musím říct, že jsme si to užili. Pojď na to vyjedem, pojď. Tak a doprava. Výborně, já už nemůžu. Před chvílí jsme dojeli, no, tak jsme rádi, že jsme to dali, protože to fakt jako byla asi nejhorší etapa z celého Dakaru. Jo! Je to tam, jo! Hej, ty vole! Konečně, když přišly ty duny, kam jsme se těšili, nebo já jsem se tam těšil, tak hned na startu viděli jsme, že všichni ty tři před náma měli obrovský problémy vyjet vlastně hned od startu tu dunu, tak jsme vystartovali s velkým respektem. No, vyjeli jsme do 3/4, což bylo docela dobrý, ale ve 3/4 jsme zapadli. Teďka nevím, co mám dělat. Jsme se z toho dostali, chvilku jsme si poházeli. Vykopali jsme auto, povedlo se nám otočit, v takovém trichtýřu se otočit. A dál jsme nemohli projet další, byla ještě větší, takže si Martin couvne do protisvahu, že se trošku rozjedeme. Byli jsme připraveni na nejhorší a to nejhorší přišlo, no, ale ne to, co bychom čekali. Kloubovka! Jo. To je náš konec. V tu chvíli bohužel nám praskla přední kloubovka. No a to je konec. Hrabou jenom zadní kola a to v těch dunách nejde. My jsme neměli jako náhradní díl tuhletu polosu. Na projektní té etapy je nějaký časový limit, dneska bylo 6,5 hodiny. Kluci si s tím 2 hodiny hrajou a toto tady dělají v klidu v depu. Takže my jsme to opravovali třeba 3-4 hodiny, takže bychom stejně byli diskvalifikovaní. Držel to nafouknuto, že se rozjedeme. To auto celý Dakar, celých 14 dní fungovalo úplně perfektně. Chybí nám posledních 200 km do konce Dakaru a stalo se to, co se stalo. Jseš takhle blízko cíli a ten cíl jako neuvidíš, no. Já mám slzy na krajíčku, bohužel, protože celý ten tým, ty kluci, všichni nás to stojí hrozný úsilí na úkor času všeho.
byli jsme rozhodlí, že už nebudeme pokračovat zítra. Ale když jsem přijel sem do depa a viděl jsem mechaniky, jak jsou smutný, tak jsem to přehodnotil a rozhodl jsem se, že budeme zítra pokračovat a že budeme bojovat ještě aspoň o etapové umístění, protože už jsme mimo závod. Letos jsme se snažili natestovat a pověnovat se tomu tolik, že je to opravdu smutný a nějakým způsobem v tuhle chvíli je rok života zahozený v jedné vteřině. Takže se tady potkáme zase příští rok a budeme bojovat. Nemůžeme to tady nechat jen tak, že jsme to neprojeli, musíme to příště projet znova.